Zdravím vás všechny, máme za sebou další placenou akci a tou placenou akcí je Survivor Series 2016. Tato placená akce byla naštěstí pro oba dva rostery, čili pro Raw i SmackDown. A na této akci byly tři tradiční elimination matche Raw vs SmackDown. A my si podíváme na ten hlavní tradiční elimination match a tím byl 5-on-5 man elimination match prostě. Čili Rollins a Spall versus Styles a Spall, však vy víte. Tak jo, pokud se chcete se mnou dívat, tak běžte na Wrestling Web do sekce Survivor Series a video se nachází, no spíš ten zápas se nachází ve videu s názvem Part 4. A já si to pustím od 20. minuty, protože ten zápas byl strašně dlouhý. No nic, jdeme na to, jsem zvědav, který tým vyhrál. Snad SmackDown. Come on! Takže teď má návrh Rollins, který si podá Stylese. Jako musím říct, že feud Rollins vs. Styles by nebyl špatný. Já tím moc nerozumím, co skandujou ty lidi. Great move by AJ. Launch now. He'll land on the apron this time. WWE World Champion. Enziguri dostává Styles, který je nad tím provazu. Ty si tam dává 20. Díky tomu Enziguri. Asi vidí hvězdy. AJ Styles trying to regain his bearings as he teeters on the top. Ah, Rollins už je zpátky na nohou. AJ Styles has been on a roll this year like nobody else. Byl za ním. Kdyby super suplex. Jo. Ještě ten obrácený. Pinfall. Orton je v ringu. Zabraňuje to. Dobrý, zabránil tomu, je to v klidu. The Viper patrolling the perimeter. Má dobrý triko, Rollins. Na půl červený, na půl černý. No tak reprezentant Rollins. Number one pick v draftu. A že by DDT? Ne. Akorát vyšel Reigns a zachránil Rollins. Teď to pěkně schytává Orton. Najednou jsou zase kámoši Rollins a Reigns. Ty tam klučou Ortona jako, kdyby byl prostě pytel, boxovací pytel. A co pak zamýšlí? Asi použijou jeden z těch komentátorských stolů. I když on už je tak trošku připravený, jenom vyklidit, musíš dát pryč ty monitory, ty papíry. Jen stůl už je dávno v háji. Prej, tohle ten stůl připravíme. Jo, španělský, mexický, ne? Tak schválně se jim to povede. Rollins and Reigns doing a little redecorating here at ringside. It's not gonna look good. The Viper. Does this look familiar? Pomáhá. Rollins pomáhá Ortonovi na nohy a mezi tím Styles napadl Reignse. A teď i Rollinse. Je tam solidní petardy. Ještě si kopne do Reignse, ještě i do Rollinse, no jo. That is exactly what AJ Styles is. Teď je sám v ringu Styles, zatímco všichni leží. Počkat. Ambrose se vrací. On už byl eliminovaný, asi jo. Napadá svýho parťáka. Týmovýho parťáka. A bacha, v ringu jsou zebry. Několik zeber. Ale čekal bych, že když je to Survivor Series, tak budou mít jako jinou stage, ale ta stage je jako v Raw. No jo.
Ambrose has eliminated. He's got Styles and TLC for the championship. Ambrose is done. And Dean Ambrose. To se mu dává pěkně. Stylusovi. Hezky o schody. Jo, teď dokonce i sekuritáci, no to. Jo. Kolik? 8? Až tak. Reigns a Rollins nechápou. Aha, ne. Oni můžou teď na pomoc Ambrosovi. Jako vypli celý sekuritácký tým. Kdyby Shield moment. Teď už je to asi jedno, jako když je Ambrose eliminovaný, že jo? Teď je mu to jedno. Triple powerbomb. Jo. Yes. Na ten mexický stůl. Hezky to schytal Styles. Tak zpátky do ringu. A pinfall. Eliminovaný. Krásný to moment byl. Ah, ta nostalgie. Jo, uvidíme se na TLC. Vypadá to, že z Rose byl jenom Reigns a Rollins asi. Tak a ze SmackDownu Orton a Wyatt, jak se zdá. Asi. And Raw looking for a sweep in these traditional Survivor Series tag team matches tonight. Already Raw, the women's team won, and the tag teams from Raw have won. Yeah, yeah. Já jsem právě že viděl, jak Reigns nasadil Spear Shaneovi, když na něj chtěl udělat ten svůj finisher z těch provazů. A pak jsem si všiml, že Orton vyšel z ringu ven a mluvil s jeho synem. Což bylo jako hodně dobrý. Za mě velký respekt. Respekt němu. Ale Harper! No. Nevím na to věc. No, 2-3, nevím. Hromadná bitka. Wyatt si bude Rollinsa zatímco Orton Reignsa. Orton dostává o sloupek. A taky i Reigns a plus dostává superkick od Harpera. A Rollins dává GTG of Finisher. A následně skáče na Harpera, který je memory. Co by dělal za to, kdyby vrátili Rollinsovi Tombstone? By bylo mnohem lepší, ale co se dá dělat? Enziguri pro Ortona, který právě vlezl do ringu. Orton je v levém rohu, Wyatt je v pravém rohu. Rolling pinfall, ne. Superkick pro Wyatta. Kdyby se chystal Rollins na splash? Ale Macha je tam ještě i Orton, ne? Uuuu, dostal pěkně RKO.
prostě chtěl skočit na Vajeta, ten mezi tím uhl a v zápětí dostal RKO v letu. Au. No jo. Teď už zbývá jenom Reigns. Jak je známo, tak fanoušci nemají zrovna moc v lásce. Není to jeho chyba, je to chyba a také vina vedení WWE. Že oni můžou za to, v jaký je pozici Reigns. Let's go SmackDown, ale jo, dobrej čen. Tak, jdeme na to hoší. Dva versus jeden. Roaming around out here at ringside. Need to at least neutralize Harper somehow. Oh, punch pro Ortona, který byl za provazama. Ray sent through the ropes. Roman Ray now out here. He said, listen, I'm going to bring the attack out of the Wyatt family. Roman's not going to sit back and wait. Ray bounced off the steps. Tak Wyatt dostává schodama, teď dostává petardy od Reignse. Roman Reigns doesn't know that. Roman's ale ani Morton? Ten taky dostává teď ránu. A dostává schody. Mají dostává o barikády. Klasika. Selfiečko. No jo. Tribomb, to je ten jeho dropkick. Right now he's got to take out the entire Wyatt family. Dobrý pokus, Harper. Aha, prostá spear. A fanoušci... Je to nezajímá vůbec. Can Roman do this? Can Roman Reigns buck the odds? Right. Sister Abigail? Asi ne. Roman Reigns does not so fast. Kope ho, dobrý. Superman punch. Roman's having trouble walking. Roman can't capitalize, understandably so. Vypadá to, že se Reigns bude přivedovat na spear, zatímco Wyatt tam leží bezvládně. Jo. Všichni bučí, bohu. Roman Reigns has got Bray Wyatt teed up. That's not it. If Roman can hit this, it's one on one with Randy Orton. Look at Randy Orton. Orton odstrčil Wyatta, aby to neschytal pěkně. A sister Abigail pěkně. Yes. SmackDown vítězí. Paráda. Výborně. Show, která má hloubku a dává smysl, vyhrála. Paráda. Výborně, výborně, výborně. Jsem fakt rád, že SmackDown vyhrál. Super. Tak, bude tam nějaký replay. Abychom viděli, co se dělo. V průběhu zápasu. Tak, Harper hezky odstrkuje Reignse z ringu. O obětí od Wyatta. Takže replay. Jak odstrčil Orton Wyatta, jasně, on schytal spear. Repete. Zase. Tady aspoň nečekal. Tady prostě boom, sister Abigail a jdeme na pinfall. Yep, to asi bude všechno z tohohle videa. Asi jo, tam už žádný replay nebude. Takže vítězem tohohle zápasu je SmackDown, což je skvělý a jsem za to rád. No nic lidi, tohle bude všechno z této reakce a poslední reakci se podíváme na main event a tím byl Goldberg versus Brock Lesnar, takže zatím čus.